jedním z argumentů, proč udělat život na měsíci, bylo, že je letos výročí. Nebyl to přímo ten hlavní argument, ale přemýšleli jsme o tom, že vlastně, když to budeme dělat, takže to krásně do toho zapadne. Je to komedie, která má i své fantastní prvky, protože součást takové té hry, která se tam odehraje, je i to, že se předstírá svět na měsíci, to znamená, vytvoří se nový svět, o kterém, jak si se tvrdí tomu Buona Fiedemu, kterého chtějí jaksi napálit, připravit jeho bohatství, jeho dvě dcery, že se ocitl na měsíci. Haydn byl znám tím, že měl koníčka chodit na hvězdárnu a o astronomii a o hvězdy se velmi živě zajímal. Typické prostředky pro lyricko-komickou operu, kterou Haydn dokonale zvládl ve své hudbě a libreto, které samozřejmě použil, má ohromný vtip. Zajímavostí letos je, že na letošní festival, ačkoliv nebyli všichni pozvaní, tak přijelo asi největší množství kritiků a byli jsme hrozně potěšení, že ty kritiky na celý festival byly velice pozitivní. Prendetelo e apportatelo nel mio giardino.